to, co se mi tady asi nejvíc líbí, je, že tady sranda. I vlastně včera na té konferenci prostě to pojítko všech příspěvků byla vlastně sranda. Jako berme to prostě s humorem, nemusíme dělat revoluci v knihovnách. I to, co říkala Eliška ve svém prvním příspěvku, prostě uklidněme se, nemusíme tady nikoho měnit. A zase je to s tím zážitkem, že pokud pro mě moje práce bude zážitek vlastně radostný, tak to bude radostný i pro ostatní. V aktivitách, které jsme vám nabízeli nebo během kterých jsme se potkávali. Dělali jsme konference, dělali jsme vzdělávání na konferencích a na různých workshopech, které jsme pořádali, se vystřídali menší stovky lidí. Dělali jsme inkubátory, během kterých jsme si zkoušeli ten proces sociálních inovací. Tam se vystřídali větší desítky knihovníků a knihovnic. A pak jsme dělali akcelerátory, které byly pro pár lidí, kteří s náma chtěli jít v tom procesu dál a chtěli, abychom jim pomohli, nebo kde jsme my viděli, že je ten potenciál nějaký projekt rozjet a můžeme tam napřít v omezeném čase nějaké prostředky a naší práci a třeba nějaké mentory ještě k tomu přizvat. Já jsem hrozně ráda, že jsme se s Bárou mohli účastnit a podílet na tvorbě nové koncepce rozvoje knihoven. Mám z ní fakt radost. Oproti té minulé se knihovny ještě víc obrací do společnosti a sebevědomě říkají, my knihovny jsme pilíře demokracie a přirozená centra komunit, vzdělávací a vzdělanost podporující instituce, správci kulturního a znalostního bohatství. A chceme se kamarádit napříč rezorty, protože my máme něco nejenom pro ministerstvo školství, ale i pro ministerstvo pro místní rozvoj, pro ministerstvo vnitra nebo pro ministerstvo práce a sociálních věcí. Tak s námi počítejte. Projekt trval 3 roky. 3 roky se mi nejdřív zdála jako docela pohodně dlouhá doba na to, abychom se snažili co nejvíc knihovnám pomoct navrhovat a spouštět sociálně inovativní služby, komunitní služby. Z toho dnešního pohledu už se mi to tak dlouhý nezdá. Stihli jsme toho samozřejmě hodně, ale mohlo by toho být mnohem víc. Spoustě knihoven jsme pomohli, spoustě knihovníků jsme pomohli projít nějakým ideálním procesem navrhování nesnadných služeb, protože služby nemusí být nutně sociálně inovativní nebo komunitní, jsou křehká věc, není snadný je navrhnout a nastavit tak, aby lidem perfektně vyhovovali, aby reagovali na jejich potřeby. Ale v mnoha případech se to podařilo, spoustě lidem jsme v tom pomohli, aspoň podle jejich reakcí. A takže ten můj dobrý pocit plyne i z tohohle.